Hoj, holky, jak se vede? Já se mám fajn jako vždy. S kapelou děláme obrovský pokroky. Alex teď už zpívá jako frontman. Ode dneška se jmenujeme Sound Aloud. Zapamatujte si to jméno, protože budeme slavní. A když je řeč o Alexovi, tentokrát je fakt mimo. Kdybych tu nebyl já a neradil mu, byl by ztracený. <laughs> Jenže já mám opačný problém. Moc dobře vím, jak balit holky. Nedaří se mi držet si je od těla. Dokonce i Linda na mě dělá sladký oči. No, Sladký, asi není úplně vhodný slovo pro Lindu. No, jestli máte nápad, jak mě zachránit, budu rád. <laughs> Ahoj, příště, mějte se fajn. Celý díl uvidíte na Disney Channel.